Magnesia Litera, nominace. Světlana Alexievičová, Doba z druhé ruky. Již 30 let objíždí běloruská spisovatelka území bývalého Sovětského svazu a nahrává vzpomínky současníků. Sleduje jediný cíl – pochopit ruskou duši vystavenou dějným zvratům. Koláž osudů na pozadí kuchyňských debat zachytila překladatelka Pavla Božková na nejvýš citlivě. Zda kniha vyhraje, sledujte 5. dubna.